Dobrý den, jsem Markéta Gregorová, europoslankyně zasazující se o transparentnost a ochranu občanů. Dnes se podíváme na fenomén, který ovlivňuje nejen naše každodenní životy, ale i budoucnost celé společnosti. Ano, mluvím o umělé inteligenci, neboli AI. Umělá inteligence se stává nedílnou součástí našeho světa. Vidíme ji ve zdravotnictví, kde nám pomáhá v diagnostice a léčbě nemocí. Umožňuje nám vytvářet personalizované zkušenosti ve virtuální realitě a rozvíjí autonomní řízení, což vede k větší bezpečnosti na našich silnicích. Umělá inteligence má potenciál změnit svět k lepšímu. Avšak s tímto vývojem přicházejí také otázky a výzvy. Umělá inteligence může být zneužita k invazivnímu sledování a omezování našeho soukromí. Je nezbytné zajistit transparentní a spravedlivé používání AI bez diskriminace a tak nevytvářet nové sociální nerovnosti. Potřebujeme odpovědnou regulaci, která bude chránit naše práva a svobody. Nemůžeme přehlížet ani případné hrozby. Umělá inteligence může být zneužita k šíření dezinformací a narušení demokratických procesů. A to nechceme. Automatizace může také způsobit ztrátu pracovních míst a vyvolat sociální napětí. Musíme se připravit na tuto novou éru a společně hledat řešení, která zajistí, že umělá inteligence bude sloužit člověku, nikoli naopak. Jsem přesvědčena, že společným dialogem a zapojením všech zúčastněných stran, jako jsou vědci, politici, podniky i občané, můžeme těmto výzvám čelit. Je na nás, abychom umělou inteligenci směřovali správným směrem. Takže pamatujte, píše to AI, ale konečné slovo píšeme my. Společně vytvoříme lepší budoucnost s umělou inteligencí. Děkuji vám za pozornost a připojte se k naší kampani Píše se to AI. Společně můžeme tvořit smysluplnou budoucnost. Ať je umělá inteligence nástrojem, který nám pomáhá, nikoli ovládá. That's what she said. Umělá inteligence je totiž rodu ženského. To, co jste právě viděli a slyšeli, pro mě napsala AI, konkrétně ChatGPT. Pokud jste to dokoukali až sem, jste pro mě fakt hrdinové. Nemůžu si pomoct, ono to sice říká věci, které znějí nějak dobře, ale je to jako když potkáte nějaký NPCčko, kde je nějaká duše, kde je osobnost. Mistr vlogu Casey Neistat to podle mě vystihl nejlépe. To, co mě na díle poutá a přitahuje, je nějaká lidská prožitá zkušenost tvůrce, na kterého se dívám. Bez toho to jsou jenom hezky vypiplaná souvětí. Nebo je ta lidská investice něco, co vám na díle naopak překáží? Dejte mi vědět. Já jsem ještě pořád lidská bytost.